Vítám vás v Plzni. Mám pro vás zajímavé nevybytové prostory sauny Jižní. Pojďme se podívat. Sauny mají 12letou tradici a je tu zhruba 100 stálých klientů. Celý objekt je na dálkové ovládání, jedná se tedy o podnikání s minimem času, ale zajímavým ziskem. Jedná se o rozběhlý biznes, kde nejsou potřeba žádné další náklady a návratnost je zhruba 10 let. Nenechte si ujít zajímavou podnikatelskou příležitost a přijďte se podívat na krásné prostory. Budu se na vás těšit.